Ahoj děti, opět se setkáváme a vítáme vás. Ahoj děti, dnes je to po 6. a zase se něco nového dovíte. Na začátku se budeme modlit. Začneme 3 malými křížky, jak jsme se minule učili dělat. Připravte si levou ruku a pravou ruku. Dělejte je podle videa a říkejte spolu se mnou. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Dnes se naučíte modlitbu, kterou se modlíme v naší katolické církvi. Sepněte ruce. Vojtěch vám bude předříkávat a vy budete po něm spolu se mnou opakovat. Sláva Otci i Synu Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, i Duchu Svatému, jako byla na počátku, jako byla na počátku, i nyní i vždycky, i nyní i vždycky, a na věky věků. Amen. a na věky věků. Amen. Pro zapamatování ještě jednou. Sláva Otci i Synu Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, i Duchu Svatému, jako byla na počátku, jako byla na počátku, i nyní i vždycky, i nyní i vždycky, a na věky věků. Amen. a na věky věků. Amen. Modlitbu zase zakončíme 3 malými křížky. Dělejte je podle videa a se mnou se modlete. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Minule jsme se učili o prvních lidech. Co jsme si říkali, Jano? Pro první lidi Bůh vytvořil rajskou zahradu, ve které žili a kde měli vše potřebné. Byli svatí, blažení a nesmrtelní. Nesměli ale jíst plody z jednoho stromu. Oni však neposlechli a jedli. Chtěli být jako Bůh. Tím zhřešili, jejich duše byly poznamenány hříchem. Ztratili svatost, blaženost i nesmrtelnost a Bůh je vyhnal z rajské zahrady. Jejich hřích zdědili jejich potomci i my. Nazývá se dědičný hřích. Velmi dobře, Jano. Děkuji. Je to již delší dobu, co jsme si říkali o 2 částech neviditelného světa. O nebi a pekle, že? Ano, teď si povíme ještě něco dalšího o nebi. Co už o něm víme? Víme, že v něm přebývá Bůh a svatí andělé. A kromě nich také duše svatých lidí. Tady jsou zobrazeny červenými srdíčky. Jak to, že tam jsou duše svatých lidí? Protože Bůh miluje lidi a duše těch, kteří si to zaslouží, kteří jsou svatí, tedy bez hříchu, si po jejich smrti bere k sobě do nebe. A proč si je bere do nebe? Protože nikde jinde se jejich duše nemohou mít lépe než v nebi. Jsou v Boží blízkosti a jsou blažené. Proto nebe je pro ně nejlepší odměnou, nejkrásnějším darem. Víš, co znamená být blažený? Vím, to znamená velice spokojený, šťastný a plný radosti. Ale Vojtěchu, každý člověk se přece narodí s dědičným hříchem. Tak se nemůže do nebe dostat. Narodí se s dědičným hříchem, ale ten je mu odpuštěn křtem. Pokud je to starší dítě nebo dospělý člověk, jsou mu křtem odpuštěny i ostatní hříchy. Co jsou ty ostatní hříchy? A co je to vlastně křest? Třeba lži, krádeže, nemravnosti a mnoho dalšího. Budeme o tom ještě mluvit v budoucnu, stejně jako o tom, jak probíhá křest. Bůh má lidi rád a proto jim přislíbil příchod vykupitele. Tedy někoho, kdo vykoupí viny všech lidí, aby jejich duše měly možnost dostat se po smrti do nebe. A kdy přijde? Už dávno přišel a všechny vykoupil. Je to Ježíš Kristus. Ale to bychom moc předbíhali, budeme o tom mluvit, až bude potřeba.
Když už přišel a už jsme vykoupení, tak všichni přijdeme do nebe, že? Ne, Jano. To není tak jednoduché. Vykoupení sice jsme, ale k tomu přijítí do nebe je zapotřebí trochu víc. Nechme to zatím. Budeme o tom hodně mluvit ve 3. ročníku. Dobře. Ale jak se lidé o vykupiteli dověděli? Od proroků. Zase nevím, kdo jsou to proroci. Proroci byli lidé, kterým Bůh sdělil, co mají ostatním lidem říct. Řekli jim to ve snu nebo v nějakém vidění a oni to udělali a zapsali. Těch, kteří prorokovali o vykupiteli, bylo mnoho. Například si ukážeme obrázky některých z nich. Daniel, Izajáš, Jeremiáš, Micheáš, Zachariáš. Já si ta jména ani nebudu pamatovat. To ani nemusíš. Hlavně, když ti bude jasné, kdo byli proroci. A teď se připrav, půjdeme už na kontrolní otázky. Čím je odpuštěn dědičný hřích? Křtem. Co udělal vykupitel? Vykoupil viny všech lidí. Jaké jméno má vykupitel? Ježíš Kristus. Od koho se lidé dověděli, že vykupitel přijde? Od proroků. Kdo to prorokům řekl? Bůh. Jakým způsobem jim to řekl? Ve snu nebo ve vidění. Poslední otázku máme za sebou a teď už končíme. Budeme se těšit na shledanou zase příště. Ahoj, děti, a mějte se moc hezky.